Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z nového DLC Synthetic Dawn. Máme naši rasu Synthoid Hive, která narazila v minulém prvním díle na souseda Haspalfmina, kteří jaksi se objevili takhle úplně vedle mě, což se mi nějak moc nelíbí. A budeme muset zajistit asi nějaký rozvoj, nevím, jestli úplně si mají hned do války, anebo se pokusit jakoby překonat nějakým rozvojem. Já toho v tomhle DLC nemám zatím nahráno moc příliš. Dostal jsem se tak asi jako 3,5 až 4 hodiny jako do té hry. A úplně nevím, jaký jsou pozdější fáze za tyhle ty, řekněme, za tyhle roboty, ale ten začátek se mi zdá být takový lehce pomalejší. Nevím, je to možná můj dojem a hlavně ovlivněn tím, že jsem příliš dlouho nehrál Stellaris, takže úplně nemám ponětí o nějakým, jakoby, řekněme, tom hlubším gameplay za běžný nějaký říše a rasy a tak dále. Zvlášť taky, co se týče přidání nových DLC a to především Utopia. Ale jako, nevím, no, tradice. Tam jde hlavně o, já se na to koukám z pohledu těch populací, že stojí 100 minerálů, že, což ostatní nemají. Jo, že vlastně těch 100 minerálů, které byste za normálních okolností při hraní běžné humanoidní, nebo nejenom humanoidní, ale prostě živé frakce dali do něčeho jiného, jako jsou budovy, a nebo byste měli o 100 minerálů navíc pro loď kolonistů, tak tady musíte jaksi vrážet do populací. No samozřejmě jakoby v té pozdější fázi hry si myslím, že to je hodně velká výhoda, co se nějakého spravování a jakéhosi žití a bytí v tom vašem koutku vesmíru je lepší, no. Tak, my máme, tady jsme našetřili 100 Unity, což jsou bodíky, které se vrážejí do těch tradicí, my jsme si vybrali Expansion, zvláště kvůli tomu, že získáváme jednu populaci navíc, když kolonizujeme planetu. Dále jsou zde ostatní bonusy, jedním z nich je, že hlavní budova, nebo hlavní budovy produkují ještě jednu Unity, což si asi vezmeme teďka, ovšem, tohle to je, a to já asi vezmu teď, úplně, si myslím, možná, nevím, uvidíme. No, tady tohle stojí 100, ale jakmile utratíme za tohle, tak ono se ty ostatní zdražejí zase, tam je nějaká taková ta, jakoby, to násobení té ceny, takže to není tak úplně, že by to stálo furt 100. Ale přemýšlím, že když dáme tohle, můžeme příště odemknout hnedka tu další populaci pro kolonizaci, ale když dáme signal relay, tak nám to ovlivní hnedka něco, co chci dělat teď, v brzké době, a to za, řekněme, pár minutek. A to je stavba Frontier Outpost, jak mi někdo chytře napovídal, já jsem na to úplně minule nějak zapomněl, nebo jsem si to neuvědomil, že bych taky mohl postavit Frontier Outpost, že? Abych tak nějak jako ovládl tam ten bohatý sektor s těma minerálama, protože tam není nikde žádná planeta, která by se dala kolonizovat, a navíc by to trvalo hodně dlouho, protože ta loď stojí 500 minerálů a my máme jenom 168, kdežto Frontier Outpost stojí 200 a zastane v podstatě to samé co planeta, kromě toho, že samozřejmě na tom nemůžete stavit budovy, ale získáte tu oblast, čo? A jenom v té své, pokud jste nový ve Stellaris, tak jenom v téhle své oblasti můžete stavit. To znamená, tenhle ten zovod, mimochodem zovod jsme měli i minule, neměli jsme minule i zovod, když jsme hráli za Kirlianský impérium. Já myslím, že jo. Jenom
tady v tomhle tom, protože je to součástí našeho, naší říše, tak tam můžeme stavět ty stanice, mining stations, nebo research stations. Třeba tenhle Izval není v, našem, v naší sféře vlivu, jo, on se šedivý, tady už je to žlutý jako naše, a my tady teda nemůžeme stavět žádný research stations nebo mining stations, žádný stanice, které by vytěžily tyhle ty suroviny, co se tady nacházejí. To samý zde. Jo, vzhledem tomu, že tady ta jakoby část je docela, docela pěkná, docela dost. Máte tady 6 minerálů, 7, kolik tady, 13, 15, 27. 27 minerálů na tomhle kousíčku vesmíru, jo. Ono to taky asi trošku ovlivní tím, že tady nic není, tady nic není. Tady ještě 6, tam to možná zasáhne. Takže když tady nám Gagavě, jak bych to vyslovoval, já tomu budu říkat Gagava, E bude nehlasný, tak to zabere určitě tohle, myslím si, že i tohle, a se štěstím pak, jak se rozšíříme, tak to zabere i ten Lastus. Jo? A možná se to třeba, protože postupně se to rozšířují ty hranice, tak se to spojí s Mechazem. No, pojďme to investovat do tohle, to, co tohle z toho udělá, efekt. Pro účely kolonizace a stavění frontier outpostů systémy se počítají jako půlka regulérní vzdálenosti, což úplně nechápu, co to znamená, ale asi to bude dobrý v rámci frontier outpostů, tak to dáme. OK, stejně to stejně si to jakoby osvojíme, tuhle záležitostí tradice, ale v různém pořadí. Všechno si to stejně ale osvojíme. Tak, jasně jsme v mínusu, ale my to pustíme zase na chvilku. Tohle bude chtít kolonizovat, si myslím, a s tím, že my uděláme hlavní budovu tady teda, protože hlavní budova, pokud zase opět jste buď to zapomněli, nebo to neznáte, poskytuje bonusy vedlejším políčkům, to znamená tomu, tomu, tomu a tomu, když to postavíme zde. Jo? A to je strašně důležitý z hlediska toho, jak to pak naplánujete, tu planetu a stavbu na těch planetách. Ty bonusy jsou poskytovány pouze budovám, které produkují minerály, anebo energy kredity, anebo jídlo. Ale my jídlo nepotřebujeme, takže jídla se zbavíme. Ty bonusy nejsou poskytovány pro tyhle ty researche, což, jak už název napovídá, jsou důležitý pro výzkum. Jo, máme tři základní, řekněme, suroviny pro výzkum, a to je fyzik, nebo tři odvětví výzkumu, takhle to je lepší. Odvětví výzkumu, a to je physics, society a research. Research, engineering. Teď se na to zrovna podíváme, protože vyskoumali jsme technologii z odvětví society a můžeme si vybrat novou. Já vzhledem tomu, že jsem jako chtěl tyhle syntoidy zaměřit trošku na výzkum víc, a protože si myslím, že ten začátek je hodně důležitý, co se výzkumu týče, tak jsem si tam přidal jednu vlastnost, která nám přidává jednu možnost navíc. Obvykle máte jenom tři možnosti, z čeho vybírat. Jo, tohle jsou teďka možnosti, které já můžu zadat k výzkumu. A každá má nějakou svou výhodu, každá stojí určitý počet těch bodíků. Tohle stojí Society Research, což je tohle. Já tam mám plus 10 za měsíc, nebo 10,36. Jo? To znamená, když se to pak jakoby, spočítá a vydělí a všechno, tak mi to bude stát, protože tam je nějaká setinka, tak 45 měsíců to bude trvat, jo? Než vyzkoumáme tuhle třeba technologii. Tohle to bude trvat 67 měsíců, než vyzkoumáme. A samozřejmě, čím je to lepší a jakoby pokročilejší technologie, tím je to dražší a trvá to díl. Pak jsou tady nějaké kategorie, do kterých to patří. Ta daná technologie, tohle to patří do statecraft a tak dále. Jo, tenhle jsem třeba výzkumník Ralpakin, který je přiřazen k Society Research, tak je expert, co se týče vojenských teorií, tedy military theory. A pokud by se tady objevila nějaká, jakože tady se objevila, tady jsou dvě takhle, tak on přidává plus 15% k výzkumu. Takže místo plus 4% tady bude plus 19%, když bychom zkoumali tyhle dvě věci. To jsou poměrně takové jako běžné věci. Jo, ještě jedna věc, pokud si vybereme teďka jednu věc, neznamená to, že ty tři už nemůžeme zkoumat, ale objeví se nám zase příště. Nenutně úplně příště, ale někdy příště, jo.
třeba za 2, za 3 další vyzkoumané technologie se tam zase objeví. Ale zase objevuje poměrně často. Minus 10% údržba armády plus 10% kapacita flotily. A my máme totiž 15 lodí maximálně a ono nám to bude postupně zvětšovat tu kapacitu, kterou můžeme mít pomocí různých výzkumů a bonusů a tak dále, tak dále. Jenže nejlepší možností, nebo jednou z nejlepších možností je teďka plus 20% k hranicím. Protože, když se podíváme, tak nám to rozšíří tu naši hranici. Zabereme teda ještě tenhle systém, určitě. A tady nám to pomůže zabrat další systémy. Někdy v budoucnu, ono to bude trvat 67 měsíců, takže to bude docela dlouhá doba. Já jenom, že určitě mnoho z vás již Stellaris zná a koukali jste na minulou sérii a víte, o čem to je, jak se to hraje, takže jak si berte tak nějak s rezervou to, co tady říkám, taky ty základní informace o té hře. Jsou určený především pro lidi, kteří to neznají a myslím si, že pár jich určitě je, protože od té doby, co jsem hrál Stellaris, na kanále přibylo spousta nových tváří a pokud se někdo dívá poprvé na Stellaris, tak si myslím, že z toho může být trošku zmatený, takže budu postupně tak nějak jako vysvětlovat některé věci. No, my si teďka máme konstrukční loď a začneme tady stavět Frontier Outpost, to jsem mluvil, to je taková základna, která se postaví kolem hvězdy a ona vytvoří tuhle hranici, díky který vlastně můžeme stavit další základny na těch systémů, kde jsou suroviny, které chceme vytěžit. My potřebujeme teda postavit toto, a takže jsme zadali naší konstrukční lodi, aby to postavila. Stojí to 200 minerálů a 100 influence. Influence je taková jakoby ten vliv, že jo, který se využívá převážně, jak se zvětšil Parchant, který se využívá převážně, odná náskok, převážně k diplomacii a k podobným budovám jakoby nějakého takového typu, co se vašeho impéria, hranic a takhle týče. Myslím si, že se dá ještě, tady máme jakoby naši kartu hlavní, že bych tě poslal dolů, a to ještě brzo asi, pošleme tě na Hošir. Tady máme naši hlavní kartu a my bychom tady měli mít edikty někde. To sakra bylo. Kontakty ne, myslím, že... Právě. Vyhlášky a edikty. No, v podstatě edikty jsou, myslím, že vyhlášky. Nejsou to vyhlášky? Asi jo. No a my můžeme tady zatím dát takový základní vyhlášky, jakože podpoříme výzkum fyziky, společnosti anebo inženýrství a budeme platit 0,94 influence měsíčně a ono nám to přidá plus 20% k danému výzkumu. Já bych možná teďka popohnal to society na ten blbej... jak se tomu nadává, na ty hranice. Zkusíme to popohnat. Aktivní, jo, my to můžeme zase zrušit. Takže teoreticky by se to mělo zvednout, plus 20%, tam je krása. Physics ani nepotřebuje, on má bonus teďka na tohle. Tak, koukně se, jak se rozšiřuje. On podle mě musel vyzkoumat těch 20% taky teďka. Našli jsme anomálii, ty výzkumníci, kteří prozkoumávají jednotlivé systémy a zjišťují, jestli se tam nachází minerály, kredity a tak dále, tak dále. A jestli jsou tam obyvatelné planety, tak občas narazí na takovou nějakou anomálii. Anomálie je prostě jakoby takový quest v podstatě, řekněme, zjednodušeně hodně, kdy něco se zatím skrývá, jo? My tam máme nějakou šanci, ten quest má nějakou obtížnost, náš výzkumník má nějaký skill, nějakou úroveň a podle toho víceméně a podle všech, asi to jsou všechny faktory, které to zřejmě ovlivňují, nebo asi i odměny, která za to je, tak je riziko selhání. Tohle je velmi nízký riziko selhání, většinou se pohybuje kolem 20-10% a 5 je hodně nízký, takže v podstatě jakoby jistý úspěch. A vy to můžete buď to nechat a anomálii tam zůstane, můžete se k ní kdykoliv vrátit nebo vyměnit vědce, který jiný třeba bude vhodný, protože občas ty anomálie vyžadují, jako abyste měl 5 hvězdičkovýho vědce.
A nebo to můžete okamžitě vyzkoumat. My to okamžitě vyzkoumáme, protože ty anomálie mohou přinést občas nějaký buď to suroviny, nebo i co se týče nějakého jakoby pokroku vědeckého, a nebo taky to může jaksi dál vás posunout, nebo vám otevřít další jakoby questy a tím i třeba bohatší nějaký odměny. My to vyzkoumáme. To bude asi rychlá nějaká. Občas se třeba nic nestane, jo? Občas vůbec nic nenajdete a nic tam není. Nebo občas třeba fakt ten vědec selže u toho a buď to selže a jakoby teda OK, selhal, nic se nestalo. A nebo jo, a ne, možná by se mohlo stát, že přijdete o nějaký suroviny, jakože selže a bude, no náklady na výpravu byly takový a makový a byla k ničemu, přišli jste o, já nevím, 50 minerálů, blablabla. To je taky možný, nevím, jestli se mi to stalo nebo ne, netuším, jestli to tam je nebo ne, ale je to možný, taková ukázková, taky ukázkový selhání, ale určitě tam jsou věci typu, jakože vědec selhal a zemřel u toho, tak to je fakt vždycky radost. Tak tohle to je ono, to, co jsme teďka zkoumali, a je to Cybrexová, je to výzkumná stanice Cybrexu, Cybrex, je to... je to jeden velmi poškozený modul, který zůstal z výzkumné stanice Cybrexu, která jednou obíhala kolem Conviap 4A, a to stovky tisíc let zpátky v minulosti. Ten vnitřek toho modulu byl vystaven váku a je prostě plný mrtvých nějakých ostatků bytostí, které jsou částečně mechanické, nebo částečně jsou to stroje, částečně jsou to organické bytosti. Takže jsme v podstatě narazili na nějakou starověkou. Tam je jakoby hlavním questem je ten výzkum toho Cybrexu, což je taková, řekněme, asi rasa nebo civilizace, která zde byla stovky tisíc let v minulosti, dávno před námi. A my jdeme v podstatě po stopách, my sbíráme takový ty kousíčky, které oni zanechali ve vesmíru, a my je nacházíme a zjišťujeme o nich víc a víc a víc. A tohle je jeden z nich. Jo, teď jsme se třeba dozvěděli, že byly z části stroje, z části byly organický. A teď se, když jakoby na to najdeme, interesting, tak nám to vždycky ukáže to, co jakoby jsme získali. Tady jsme nezískali konkrétně nic víceméně hmatatelného, jako můžeme získat třeba 500 kreditů, jo, energy. Ale získali jsme speciální projekt, což je Cybrex Research Station, takže to dáme a nám to aktualizuje Situation Log, což je nějaký quest log. Otemkne nám to další tady quest a mě to značí tady tuhle anomálii. A přesně to, co jsem říkal, potřebujeme vědce, který má skill 5 a víc. Což ještě nemáme, máme trojhvězdičkovýho vědce, aby potřebujeme pětihvězdičkovýho vědce. A když se podíváme, tak máme 3 Cybrexový questy z 6, protože oni by nám měli dávat ty artefakty pak. Máme tady kolem nás. Ale měli bychom tohle to musíme vyzkoumat. Přestaň to sledovat, který to je. Tenhle ten. Tenhle musíme vyzkoumat, než ho pohltí Haspalf, Stellar Authority, protože jakmile ho pohltí, tak my se k němu v podstatě nedostaneme bez vyhlášení války. A to by byla škoda. Jediný trojhvězdičkový náš výzkumník je Darmul. Pošleme tam Darmula, ale i tak to bude poměrně asi těsná záležitost, co se toho výzkumu týče. Jak probíhá stavba našeho Frontier Outpostu. Frontier Outpost se staví tady drony. Drony sváří a vytváří a budují a konstruují. Trvá to dlouho, jsme teprve v polovině stavby. Se to dokončíme, brzy máme posunutý čas. Trošku rychleji. No, máme 209 minerálů a nic nestavíme, nic neděláme, což je samozřejmě škoda. My můžeme upgradeovat naše těžařská, naše mining network, co jsou doly, díky kterým těžíme. Já bych potřeboval ale asi upgradeovat nebo postavit, máme populaci někde volnou? Nemám žádnou populaci volnou.
Já bych potřeboval energy kredity asi. Protože tohle nám sebere energy kredit a jakmile to upgradeujeme, tak to sebere taky... Jo, to bude půl kreditu, takže upgradeujeme 2, takže to bude za kredit. Tohle za kredit, myslím, že nebo za 3, nebo za 2, nebo něco takového. Budeme pěkně v mínusu, máme nějakou zásobu, ale dlouho nevydržíme, musíme to vyrovnat, tenhle stav. To znamená, tady začneme vytvářet populaci. Mám vyjde na 100 kreditů a tady upgradeujeme náš důl. Tak, to bude ono. No a my musíme... tady můžeme postavit stanici. Počkej, a je to 4 nebo 2 2? Je to 4! 4 energy credit, tady musíme postavit stanici. Ale to spíš až pak budeme víceméně jakoby... Až nám bude trošku... To je trojkovej, to je Darmul. Darmula pošleme tedy semhle zkoumat tohlensto. On půjde přes to. Darmule, myslíš, že to je dobrý nápad? Tak, já myslím, že to není dobrý nápad úplně. Tak, naplánujeme ti trošku jinou cestu. Já myslím, že to by bylo takhle lepší asi. Nebudeme trošku drážit hada bosou nohou, nebo hada, no, nevíme, co jsou zač. Naše diplomacie je... Kde to máme? To je v kontaktech tady. Jsou to nějaký opeřenci. Mají 2 planety, takže to není Frontier Outpost, ale to kolonie, opravdu. Má 11 populací, já mám jenom 10 populací a 1 planetu. No, populačně jsme na tom stejně, ale... jo, to je to, že to, co já vrazím do populace, abych držel krok, ty minerály, tak on může vrazit do té kolonizační lodi a kolonizovat novou planetu. Proto si myslím, že ten začátek těch robotů je pomalejší. Tak, co jsme dokončili? System survey, jasně, to víme. Darmuk, třetí hvězdička, dobře, výborně. A dokončil průzkum, takže ho pošleme semhle. A pak ho pošleme semhle. Já vím, já jsem to minule zmiňoval, že to můžu takhle jakoby tím shiftem naplánovat ty trasy. A někdo mi to tam psal, asi to psal někdo uprostřed videa, když se zrovna koukal a... ještě se nedostal do toho zrovna do té pasáže, kde jsem zmiňoval, že vím, že to tak můžu dělat, protože jsem to hlavně v minulý sérii takhle dělal taky, ale já prostě tak nějak rád, jak si to dělám sám jakoby postupně manuálně, zvlášť ze začátku, protože co si budeme povídat, teď tady toho není moc co dělat, jo? Čekáme, zadali jsme rozkazy a teď vyloženě můžeme čekat, nemáme toho za stolik na práci. Takže proto taky 16ková planeta, to musíme vyzkoumat, prozkoumat. Proto taky to dělám takhle ručně, protože to vypadá aspoň, že se něco děje v tom díle. Asi to ještě posuneme rychle, v rychlosti ten čas. Construction complete. Výborně, to je instantní, to je zajímavý, že když máte kolony, tak se to postupně jakoby rozšiřuje, postupně z malinkýho prostůrku až do velkýho, ale teďka to bylo okamžitě, takže jsme pohltili 1, 2, 3, 4, 5, tady na Avioru nic není, sakra, no 4 systémy jsme pohltili, bohatý plus Gagava je 5. systémem, trošku se nám rozšířila i hranice zde. No a konstrukční loď, který může začít, jo vidíte, -4 jsme, protože on ten outpost stojí, myslím, že 3 energie. No a naše konstrukční loď může začít stavět a budovat a vylepšovat, no já bych docela rád, ale i postavil možná, přemýšlím, jestli postavit, jak jsme na tom s tím výzkumem teda. To probíhá poměrně rychle, no co nejrychleji to jde. Přemýšlím teďka, jestli šetřit na tu pitomou loď kolonistů. A nebo. Prostě jet teďka ještě jeden frontier outpost třeba tady, pak tam postavit planetu, pak ten outpost bourat, protože máte omezený počet těch outpostů, myslím. No, teoreticky úplně omezený počet outpostů není, je snad omezen pouze influence, která nevím úplně přesně, jestli se dá tady nějak líp získávat, ale když jsme hráli za Kirlianský impérium, tak se získávala poměrně těžko nám. Další anomálie,
Náš vědecký důstojník objevil anomálii a vyžaduje extenzivní sondování, v podstatě výzkum, průzkum, ale mohli bychom získat zásadní objevy. No, 10% failure risk není příliš velký, to znamená, to vyzkoumáme, ani teďka nějak extrémně kam nespěcháme, takže to je v pohodě. Tady se to zkoumá, to je v pořádku, tady jsme dostavili teda ten, vylepšili ten důl, populace se staví, my máme volnou konstrukční loď. Jo, počkej, my máme kolony. To mi to nemůže někdo připomenout. My máme celou dobu, ty vole, já mám celou dobu kolony ship od začátku, já se na to musím pak podívat, já mám celou dobu kolony ship, ty vole, já tady přemýšlím, vole, kdy postavím kolony ship a já ji už dávno mám. To znamená, že jdeme kolonizovat tohle, ty kráso, no tak to mě po tento, ok, a já jsem dobrý, ty vole. Já jsem fakt dobrý, hele, já ty hry, já je fakt umím. Doufám, že jste si nevytrhali všechny vlasy, přece jenom to bylo 25 minut, než mi to došlo. Ty krásu. Tak mě pro boha neukřižujte v komentářích, děkuju pěkně. Přece jenom jsem jenom člověk a natáčím to aktuálně po práci v 8:45 večer. Krása. Ha, to je ta anomálie. Ha. Proskoumali jsme tady zmrzlý povrch měsíce Faratonu 5A a myslíme si, že jsme objevili něco velkého. Vědecký důstojník Darmuk mluví o bakteriální životní formě, která není jako nic, co jsme dosud poznali. A spojuje se s ostatními individualitami, nebo s dalšími jakoby prvky, aby vytvořila větší kusy, které jsou odolnější, ale přitom lehčí. A zároveň jednají jako solární buňky, nebo jednotky. Spíš buňky. Nebo baterie, možná. Cell se taky používá jako baterie. Absorbují solární energii s překvapovou nízkou v podstatě, že mají velkou výtěžnost, respektive ta ztrátovost je tam velice nízká. Zajímavé. Tak, a my máme navíc dvě možnosti. Dvě možnosti a obě jsou úplně stejné, což je taky zajímavé. Máme zjistit, jestli můžeme... Je takhle. V tom popisku, v tom tooltipu je výsledek stejný, ovšem samozřejmě popisek toho tlačítka jednotlivého to má jiný význam. To znamená, tímhle s tím zajistíme nebo se pokusíme zlepšit naši produkci energy kreditů, což je tohle a to bychom teda potřebovali, anebo se pokusíme najít nějaké vojenské využití toho, což úplně si myslím není teďka aktuální. Zkusíme něco s energy kreditama vytvořit a získali jsme, já už to nebudu teďka číst, ale získali jsme, pokročili jsme v solární energii a získali jsme modifikátor, který nám přidává +5% energy kreditů, krása, takže nám to snížilo už jenom na -4, výborně. A já jsem se teďka rozhodl, vzhledem k tomu, že teda jsem zjistil, že mám kolony ship, tak budeme stavět stanice. Mimochodem na Izvalu 3 postavíme planetu, pocem Izval 3, to je ta pouštní planeta, tady zde postavíme teda naši první kolony, kolonizujeme planetu, sem postavíme, Izval Prime se to bude jmenovat, tak... Budiš. A ty budeš stavět sem. Postavíš teda ty tři na téhle trojce, ty energy construction ship. Protože proto jsme tak v mínusu s energy kreditama. Já si říkal, že jsme byli v plusu a teď jsme najednou tak v mínusu. Nebo byli jsme, když jsme začínali ten díl, že jsme byli na nule. Protože loď kolonistů ona žere 8 energy kreditů.
No, a ten proces kolonizace taky žere snad ještě nějak víc. No, každopádně rozšiřujeme se lehce pomaličku lehoulince a možná bychom na tom byli už dávno líp a bychom rychleji rozšíření, kdybych já blb si všiml dříve, že mám už loď kolonistů. No, nevadí, stávají se horší věci. Myslím, že je to jasný. Tak, začala kolonizace, první kolonizace planety mimo náš systém. První kolonie Synthoid Hive, Izval Prime. A to je velký den, skvělý den pro Synthoid Hive. Sláva křemíkovým obvodům. Ta planeta má zajímavou texturu. Velice detailně zpracovaná textura. Musím říct si. Tak, dokončili jsme speciální projekt, který jsme zkoumali na jihu, ve vesmíru není jich, ale prostě dole, Darmulem. A to byl k tomu Cybrexu. A 60, získali jsme jeden artefakt z 6, můžeme získat ještě další dva, protože jsou blízko. A získali jsme 60 bodíků k physics, což nám poposune trošku ten výzkum. Výborné. Proč tyhle ty planety mají takovýhle úžasný a všechny v tomhle systému? Možná to je tím, víte čím to je možná? A já už vím. Protože jsme je nevyzkoumali ještě, my jsme tam nebyli. Když se podíváme semhle, tak tady žádná planeta není. Tak výborně, tak semhle. Tak. Jo, my jsme tam byli a vidíme, co tam je. My jsme tady nebyli, tak nevíme, to je logický přece, nevidíme, co tam je, vidíme tam jenom nějaký obrys planety, jasně, to chápu. Co ty tady, Joudo? Ty parchante. Jdeme zkoumat na semle. Hele, jo, a my vlastně už ta započatá kolonizace nám to lehce rozšiřuje. Ne až to bude kolonizovaný, protože to trvá docela dlouho, ale už teď je to v podstatě naše. A tahle planeta nebude úplně tak zásadní, co se průmyslu a těch surovin týče, protože tady nic moc není v okolí. Se štěstím možná bychom zabrali Sinagavu, nebo Cienagavu, nevím, to je jedno, a i Traben. Jo? Ty bychom asi se štěstím mohli zabrat, až se to vyskoumá, ale je to hlavně, abychom ukázali tady sakra další planeta. Aby jsme Haspalvu ukázali, že teda jako taky se rozšiřujeme a taky to umíme. A taky nám to jde a taky budeme končit, protože 32 minut, já jsem chtěl do 30 minut ty díly dělat, aby jich vycházelo víc a rychleji, aby byly, ale nevadí. Takže jo, to je pro dnešek ze Stellaris všechno. Já se možná ještě vyjádřím rychle k nějakému pojmenovávání. Byl k tomu dotaz jeden a pak rovnou na férovku někdo začal tam chrlit jména. Asi 50 jmen tam vychrlil nebo kolik. S tím jakože, já nevím, jestli myslí, že všechny použiju nebo co. Ale, zajímavé. Ale úplně si ještě s tím pojmenováváním nejsem jistý, protože zase to budou takový divný názvy, teď jsme roboti, že jo, tak no, ono už Ralpakin taky není úplně něco extra, ale zase jako, aby tam byl název jako Skiller 35 a Drsňák 9, tak nevím, úplně se mi zase nějak moc do toho pojmenovávání nechce. Možná to necháme tak, že klidně si házejte jména, ale to neznamená, že já vám to pojmenuju. Házejte si jména a pokud mě něco fakt zaujme, pokud si budu myslet, že to je fakt dobrý, jakože to je pěkný, že se mi to líbí a že by to tam mohlo sedět, jo, a mohlo by to mít nějakou hlavu a patu a smysl, tak to použiju. Jo, pokud to nepoužiju, tak hold, se mi to nějak jako nelíbilo, jo. To neznamená, že byste měli ztrácet naději v sebe a ve své tvůrčí schopnosti, zkuste přijít ještě něco jiného. Víte přece jenom, co je za téma téhle série, víte přece jenom, co jsme za rasu, jo, tak to prosím tak nějak jako přizpůsobte, nebo respektive tím si zvednete šanci na použití toho jména. Jo, znamená, klidně pište jména lodí, nebo respektive těch, protože tady můžeme vyloženě jakoby pojmenovat tu třídu té lodě, nebo toho designu, tak klidně jakoby pište tohle. A
A nepište jakoby jenom lodě, no tak lodě, lodí tady víc, tak pište, co chcete mít za loď pojmenovanou. Teďka v rámci všichni chtějí mít asi bojový, tak pište korvetu, že jo, to je jasný. Ale co se týče vědců, tak pište, jako, že chcete být vědec, jo, výzkumník. Pište jako, jestli chcete být výzkumník, anebo průzkumník. Tady, tohle je průzkumník, tohle je výzkumník, jo, tak si to pište tam. A ne, že tam budete psát normálně jako jenom jméno a nazar, to vůbec nepoužiju, to máte smolíka. Planety pojmenovávat nebudeme, ty necháme tak, jak jsou, a guvernéry ještě, protože máme leaders tady, takže máme guvernéra, myslím, že náš nejúspěšnější guvernér zatím v historii Gustavo by mohl slavit návrat, ale případně s jiným jménem, aby byl vhodným pro naši robotí rasu. Tak to je všechno, fakt už to natahuju šílený. Mějte se moc hezky, uvidíme se příště. Čau.